Чао, Ліді. Дзеска сам при вас натушив відео з мого погляду, так доуфам, що це вам буде лібіть. Alo? Čau Vova, tady Hanzi. Hele, prosím tebe, máme dneska večer vystoupení, dorazíš? Už letím. Tak tady to byl můj den parkouristy a tady hezky jsem stihnul vystoupení Urban Sense a všichni jsme zaskákali dneska. Bylo to pořádné, pokud chcete víc takových videí, tak dejte tomu odběr, like, všechno, co se dá a tak. Dajte Vova youtuber. Všude to musíte sdílet, jak to nezdílíte? Já nemůžu, Ostravská lokomotiva to za mě. Vova je youtuber, úplně oficiální youtuber. Takže, oficiální youtuber teď, od teď. Takže chce subscribe a... Čau. Prý chci 100 000 subscriberů. Nechcelý video. Vova skill.